Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní den je vlastně na hovno. Nevím, co mám všechno vymyslet a dneska jsem vymyslela jen video krásné. Jak na moje denní líčení, neboli tak chodím ven, nebo prostě se tak mavu. Vlastně budu potřebovat make-up. Na make-up už nebudu potřebovat, make-up už mám na sobě. Takže vidíte, bude potřebovat teda časenku, lesk, stíny. Tuhletu paletku jsem si vybrala protože vlastně mám jich i více, protože jsem chtěla tuhletu zelenou, takže bez té černé vyšla. Začnu teda asi těma stínama, tak si počkejte chvíli. Už mám stíny, vidíte. Jdeme na časenku. To dopadne krásně. Tak, prostě si to musím tak trošku. No, časenku už mám hotovou. A teďka jdeme prostě na lesk. Krásná. Tak a to je asi všechno dnešního videa a vidíte tenhle ten výsledek, takže asi čau.